Jak si sestavit jednoduchý, minimalistický a skvěle kombinovatelný šatník, ve kterém se budeš cítit božsky. Vsaďte na jednoduché kousky v základních barvách, které budou lichotit vaší reálné postavě, a doplňte je zajímavými doplňky. Já jsem tentokrát vsadila na tmavě modrou, bílou, béžovou, koňakovou, olivově zelenou a oživila jsem to růžovou a leopardním vzorem. Nejsem žádné tímtítko, mám velikost 42 ve spodní části a 36 v té horní. Tak si musím dávat pozor na to, jaký střih mi sedne. Ale stačí mi 4 kalhoty, 1 sukně, 10 halenek, 2 saka, 2 boty, 2 kabelky, kabát a šála a jsem schopná vytvořit přes 50 různých outfitů. Chceš se taky naučit sestavit si jednoduchý šatník, který potrhne tvoji osobnost a zvýrazní přednosti? Tak mrkni na můj 5denní workshop zdarma, perfektní střih oblečení pro každou postavu. Odkaz najdeš v bio nebo v komentáři. Pa!